škola je hnusná, ví to celý svět. To víte. Učíme se, mučíme se. Škola je hnusná, to víte. Učíme se, mučíme. Všichni žáci vypadají jak cvokci, to víte. Každý den. Tohle je máma, tohle je máma. Je pěkná husa. Umí dál klusat. Tohle je bratr, ví to celý svět. To víte. Se všichni debilové posraný skurvený, ale nevíte, to je.